Takže Matěj, nejprve velká gratulace k dnešní výhře. Povedlo se vám odvrátit i druhý matchball z party. Brali jste si určitou inspiraci z A-týmu, kterému se povedlo proti Liberci to stejné? Tak myslím si, že škoda toho, že jsme dostali ten první gól, ale věděli jsme, že musíme jít dál a nakonec se nám podařilo to zase srovnat a otočit to do vítězního konce. Byl to druhý zápas před domácím publikem, druhá výhra. Jak dnešní zápas se Spartou celkově hodnotíš? Tak věděli jsme, že to nebude jak včerejšek, že to bude úplně jiný zápas a šli jsme do toho na 100% a věděli jsme, že to dneska musíme urvat prostě. Prozatím v sérii platí pravidlo Můj let, můj hrad. Byli pro vás fanoušci, kteří dnes opět přišli v hojném počtu, šestým hráčem na ledě? Samozřejmě, dneska to bylo zase úžasný. Moc jim děkujeme za velkou podporu, protože nám to strašně hodně pomohlo. Jak bylo pro vaši psychiku těžké, že Sparta šla opět po začátku do vedení? Tak věděli jsme, no, bylo to těžké, ale nevzdávali jsme se, jeli jsme dál furt a dokázali jsme to nakonec otočit. Ty jsi nahrával na vyrovnávací branku hezkou nahrávkou v přesilové hře. Jak bys celou kombinaci, která skončila vyrovnávací trefou, popsal? No tak popsal bych to tak, že to tam asi špatně zapsali, protože to jsem nejspíš nebyl já, ale myslím, že někdo jiný. Ty hraješ první přesilovkou formaci na pozici mezi kruhy. Zhrnul bys nějak úlohy, které v početních přesilovkách plníš? Tak snažíme se prostě různý kombinace. Někdy se snažím chytnout hráče, aby mohli si kluci dát krosovou nahrávku do prázdní, nebo občas tam nabízím na střelu a zkoušíme furt různě. Jak moc tým ovlivnila rychlá navyšující branka Eddie Shaleho? Tak navyšilo nás to hodně, věděli jsme, že ale furt není konec a jeli jsme furt dál a nakonec jsme to dokázali. Ty nastupuješ té dorostenecké formaci, tak cítíte od trenéra velkou důvěru? Tak snažíme se furt jet stejný tempo. Víme, že to je vyšší tempo než dorostenecký hokej, ale snažíme se na to zvykat a díky němu můžeme dokázat, co v nás je. Ty ještě věkem patříš do té dorostenecké kategorie, tak jak je pro tebe těžké vyrovnat se těm starším hráčům? Tak začátek byl o něco těžší, ale postupem času už jsem si na to zvykal a teď už si zvykám v pohodě. Ty už si letos jedno play-off hrál s dorostem, nyní hraješ to juniorské, tak jaký vidíš největší rozdíl mezi oběma vyřazovacími částmi? Tak ten juniorský hokej, to je podle mě silově i rychlostně úplně jiná rychlost, jiný kombinace, úplně všechno. I fyzicky náročné to je.